Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a u dnešního dílu Lovely News, což tedy znáte úplně důvěrně. Je tedy novinkový díl a budu vám tady ukazovat kosmetiku, která je pro mě tedy nová v mojí kosmetické sbírce. Já bych dneska asi začala netradičně lakama na nehty, protože se mi tady sešly dvě kolekce laků na nehty, které vypadají opravdu moc krásně. První kolekce, kterou tady mám, tak je od značky Mavala. A Mavala mi poslala tyhle laky do PO Boxu, za což teda strašně moc děkuju. Je to limitovaná kolekce, která se jmenuje First Class Colors. A jsou to tedy laky, které můžete sehnat ve Fun parfumériích a stojí 149 korun. Píšou tady, že vydrží extra dlouho a že jsou lesklí. Tak a kolekce tady obsahuje 6 barviček, které jsou nádherně nositelné. Já musím říct, že já právě u té Mavaly mám hrozně moc ráda to, že oni mají nádherně nositelné barvy. Já v poslední době tíhnu, což vidíte i dneska na mých nehtech, právě k takovým více jako neutrálním barvám. Jednak i z toho důvodu, že se to hodí prostě ke všemu a když máte třeba svítivě zelený nehty, což vám za chvilku taky ukážu, ne, že by to nebylo pěkný, tak ale prostě se to nehodí ke všemu, co si pak vezmete na sebe. A hned, jako když máte výrazný nehty, tak to může vypadat přeplácaně. Takže právě tyhle barvičky já mám strašně moc ráda. Ukážu vám asi jednotlivě ty laky. Mám tady odstín, který se jmenuje Iceberg, což je tady taková bílá barva. Jinak já teda jsem ještě tyhle laky neměla nalakovaný, ale chystám se na to teďko. Pak tady mám odstín, který se jmenuje Long Island a ten je teda úplně úžasný. Je to barvička, která je taková jakoby lehce korálová, ale tak jako pastelově korálová a je v ní docela velký podíl růžový, což vypadá nádherně. Pak tady mám takovou Baby Pink a ta se jmenuje Fiji a ta je taková opravdu světlonce růžová, docela podobná tomu, co mám dneska na nechtech, ale malinko víc ještě do růžová. Potom tady je odstín, který je taková pravá korálová, která se jmenuje Tahiti a to si myslím, že bude nádherná barva právě teďko na léto k opálení pleti. Já jsem samozřejmě i zvědavá, jakou kvalitu tyhle laky budou mít, ale moje zkušenosti s Mavalou, což víte i z blogu, jsou opravdu velice pozitivní. Tak potom tady mám lak červený, který by samozřejmě neměl chybět v žádný kolekci a ten se jmenuje Cape Town, je to klasická červená a myslím si, že je docela neutrální, možná s kapičkou modrý. No a do studena teda tím pádem. A potom poslední lak, který je nádherný, ten se mi strašně moc líbí, ten se jmenuje Cortina a to je lak, který je takovej šedofialový, jakoby šedolila, ale je tam víc tý šedý. A není to ani úplně fialový, ani úplně lila. Další kolekci, kterou bych vám dneska chtěla ukázat, tak to jsou laky od značky E-Style. Všichni moc dobře znáte určitě značku E-Style, je to tedy česká značka. A já tady mám celou kolekci jejich neonek, který stojí teda pár korun a jsou krásný odstínově. A ještě tady teda mám dva laky, jeden je teda bílej a jeden je tedy top coat. Já začnu asi tady těma, ten bílej se jmenuje One Coat Nail Enamel a je to odstín 02 White. Jinak mimochodem, teda já jsem se musela trošku smát i tady u těch neonek, že prostě se jmenují Purple, Pink, Green, jo, prostě podle toho, jakou to má barvu, takže ty názvy nejsou jako úplně kreativní. Zase na druhou stranu, jako aspoň víte, co v té lahvičce máte, což ostatně i vidíte. Každopádně tady tohle je bílej lak, se širším šitečkem to vypadá, píšou tady vysoce lesklej a bude se to určitě hezky lakovat. Jestli bude stačit jedna vrstva bílého laku, to nevím, protože já mám ráda, když ty bílé laky krejou. Já úplně nesnáším takový ty bílé laky vodový, kdy prostě dáte 4 vrstvy, teprve to kreje, takže uvidíme, jsem na něj zvědavá. No a potom tady mám tady top coat, který se jmenuje Diamond Top Coat. Ten jsem teďko používala, ale přiznám se, že mi teda moc nevyhovuje. Nevím, jestli to bylo teplem nebo čím, ale docela dělal jako bublinky a dlouho schnul, takže použila jsem ho několikrát, úplně odvařená tady z něj nejsem. Ten podle mě se zas až tolik nepoved. Tak jsem jako fakt zvědavá tady na ten bílej. No a potom tady mám tady ty neonky, které tvoří neskutečně nádhernou barevnou duhu. Já jsem zatím měla nalakovaný tedy dvě, které vám ukážu prvně. A já jsem měla tady 26 yellow. Viděli jste tenhle lak už na videu. Byla to krásná barvička, ale přiznám se, že jsem ho lakovala na takovej jakoby světlé růžovo-bílej gelalak. A nekrylo to zas až tak úplně dobře, jako furt mi přišlo, že dvě vrstvy a prosvítá to, což jako udělat neon
plánku tak, aby kryla a aby byla prostě dobře pigmentovaná, je docela kumšt, takže vůbec se tomuhle laku nevyčítám. I když tady píšou tedy Ultra Gloss a ten lak schnul jako spíš matně, takže to jako je malinko fail podle mě. No, potom jsem měla nalakovanou 29, která se jmenuje Purple a ta byla krásná, to jsem se dávala i na nohy, ta bezvadně kryla tady ve dvou vrstvách. No a pak ještě rychle projedu tyhle ty ostatní, tohle to je odstín tady Orange, což je neonově oranžová, pak tady mám odstín Peach, což je tady taková neonově oranžovo-korálová, pak tady je odstín, který se jmenuje 30 Flower, tak to jsem si nevšimla, že se to nemenuje Pink, takže dávám palec nahoru za název. To je nádherná neonově tady růžová, jak vidíte, a potom tady mám ještě jednu neonově růžovou a ta se jmenuje obligátně Pink. Kolekci uzavírá svítivě zelená Green 27, takováhle zvýrazňováčová, a modrá 32, tedy Blue. Tak další věc, kterou tady mám a kterou vemu opravdu rychle, tak je balíček, který mi přistál v PO boxu a je to balíček tady od vás. A já se strašně omlouvám, protože já jsem normálně teďko zapomněla to jméno. Tak jestli se koukáš, tak já hrozně moc tady děkuju. Je to balíček z Anglie a je tady, bylo tam, já jsem vám to ukazovala už totiž i na Snapchatu, takže jestli máte rádi nějaký rozbalovačky a takový, tak určitě mě sledujte na Snapchatu. Je to balíček kosmetiky Collection, která právě se prodává v Anglii a já to úplně rychle projedu. Dneska mám na sobě tenhle bronzer, který se jmenuje Bronze Glow Mosaic a je to odstín 1 Sunkist. Je to bronzer, který se skládá z takových mnoho tvarů, mnoho úhelníků, různobarevných a opravdu si myslím, že vypadá moc hezky, jak se můžete takhle kouknout na pleti. Hezká pigmentace, fakt teda ten obal není nic moc, je to teda poměrně si myslím levná kosmetika v Anglii, ale ten výkon se mi zdá fakt docela pěkný. Potom jsem tady dostala od Collection Blush and Glow, což je tady takovejhle kit, který obsahuje tady tvářenky, rozjasňováč a konturovací nebo bronzující pudr. Vypadá to opět úplně úžasně, ta pigmentace vůbec není špatná, je to teda relativně prášivý, to je pravda, ale zase na pleti to vypadá moc hezky, ten rozjasňovač je krásný, tvářenky mají úžasný odstíny a i ten pudr bronzující konturovací má hezký odstín, takže jsem s tím spokojená, ale počítejte s tím, že to opravdu práší. Ten obal je takovej levnější, papírový, ale výkon jako super. Dneska mám na řasách řasenku, která se jmenuje Collection Lengthening Mascara, Lengthening and Definition a tahle ta řasenka se mi zdá docela pecka, protože má ideální kartáček, který je klasický, gumový, štětinky blízko u sebe, docela hutnější konzistence, takže řasy vám nepadnou dolů, neobtiskává se, krásně zahustí, prodlouží. Fakt jako se s ním dobře pracuje, dnes jsem ji teda zkoušela prvně, ale jsem s ním velice spokojená zatím. Hlavně tady s tím efektem. No a potom tady mám Collection Lasting Perfection Concealer, což je tady korektor, který je proslulej na internetu i o youtuberek, takže já strašně moc děkuju za poslání, protože jsem ho toužila vyzkoušet. Mám tady odstín číslo 1 Fair a jsem příjemně překvapená z tohoto korektoru, protože nádherně kryje, úžasně prozáří, neleze do vrásek. Fakt jako si myslím, že se vyrovná mnohem dražším korektorům. Nevím úplně, k jakému korektoru bych ho přirovnala, ale docela mi připomíná korektor od Catrice, který se jmenuje Camouflage Cream, ale tenhle ten není tak hutný a přesto výborně kryje, takže jestli na Collection někde narazíte, korektor určitě doporučuji. A pak tady mám tady ještě tušku Nerty, která se jmenuje Lip Liner Precision Color a já tady mám odstín 12 Pink Heaven. Myslím si, že to je krásná neutrální barvička, ta tuška je taková tvrdší, takže ta pigmentace zase není takový úžas, ale na to, že to je opravdu, jako si myslím, levná kosmetika, tak ten výkon v poměru cena tedy a výkon si myslím, že je super a všechny palce nahoru. Nejsem si úplně jistá, jestli už jste u mě zaregistrovali novou kolekci od Rimmel, která je k 15letému výročí spolupráce Kate Moss právě se značkou Rimmel. A oni udělali dva tedy nový limitovaný tyhle ty gelový laky. Jeden z nich je tedy červený a jmenuje se 044 Rock and Sparkle. A jeden je tedy takový jakoby tělovej, ale třpitivej a ten se jmenuje 071 Guilty Pleasure.
Ty jsem ještě nalakovaný neměla, dostala jsem k tomu i tady ten top coat, takže na ty jsem moc zvědavá. Ale co jsem vám už určitě ukazovala a co úplně zbožňuju tady z té kolekce, tak jsou rtěnky a tušky na rty. Já si myslím, že tušky i rtěnky Rimmel opravdu umí, takže rozhodně bych je doporučila. Já tady mám tyto tři tušky, úplně nejradši používám nude barvičku, která se jmenuje 018 Addiction a to je tady opravdu krásný odstín, ta tuška je měkonká, krásně pigmentovaná, výborně drží. Opravdu jsem z těch tužek nadšená. Potom tady mám ještě odstín, který se jmenuje 103 Pink Punch, což je teda taková zářivá korálová barvička. No a potom tady mám ještě takovou klasickou růžovou, která se jmenuje 101 You're All Mine. A to je zase odstín, který se tady hodí ke všem růžovým rtěnkám. Taky krásný. No a teď už jenom tak jako rychle vám ukážu ty rtěnky, protože vy jste už viděli je ve videu, jednak v oblíbenstvích, jednak v tutoriálu. A já právě s tou rtěnkou, kterou jste viděli, tak začnu a je to tedy 54 Rock'n'Roll Nude. Musím ještě jednou zmínit obaly tady těch rtěnek, ty obaly jsou naprosto skvostní, ta barva je tedy růžovýho zlata, zase opět nápis Kate, tady je vyražený to logo Rimmelu. Fakt nádhera, to se mi strašně moc povedlo a myslím si, že to je momentálně nejhezčí obal rtěnek, který se dá v drogérii najít. Takže 54 Rock'n'Roll Nude je taková narůžovělá nude barvička. Rtěnky jsou krásně pigmentovaný, vysoce krémový, příjemný, hydratační, nevysušujou, takže tady vidíte, je to fakt nádherný odstín a specificky remelácky sladce voněj. Tak potom druhý nude odstín, který kolekce obsahuje, tak ten se jmenuje 56 Boho Nude. A to je tedy mnohem víc barvička do hněda. Já si myslím, že tahle ta bude sedět všem, kdo jsou teďko v létě opálený. Na mě je docela jako relativně hnědá, ale nosím ji taky a taky se mi pořád ještě líbí, zvláště když si třeba dám samoopalovák, tak mi docela lichotí i tento odstín. No a potom kolekce obsahuje dva červený odstíny a jedním z nich je 51 Muse Red, což je taková klasická rudá červená. A rudá červená je zřejmě nový odstín, který jsem si vymyslela, ale je to fakt taková zářivá, tedy červená. Tady vidíte krásná pigmentace, opravdu skvostná barvička. A je jako relativně neutrální, si myslím. No a potom tady je 53 Retro Red a to je taková tmavší, jako vínově červená. Tenhle odstín je naprosto jako božský, krásně pigmentovaný a myslím si, že to je odstín, který se bude úplně skvěle hodit teďko na podzim. Mám takový pocit, že jsem vám ještě neukazovala nový rtěnky od Urban Decay a oni teďko momentálně mají 100 nových odstínů rtěnek v 6 finiších. Já to tady mám takhle i popsaný. A mají teda 6 finishů. Mega Matte, což je tady super intenzivní matná, Comfort Matte, nejkrémovější matná, Cream, což je originál krémová textura, Metalized, krémová s vysokým obsahem perleti, Sheer, sytá barva, průsvětný lesklý finish a Sheer Shimmer, lehce transparentní finish s perletí a jemnou texturou. Jinak píšou, že to má nějaký nový Pigment Infusion systém a díky tomu mají rtěnky neuvěřitelně hebkou texturu, sité barvy, pigmenty, které mimořádně dobře drží. Tak já teda musím potvrdit to, co tady Urban Decay píše, protože ty rtěnky jsou božský. Fakt jako nevím, jak to udělali, ale ohromně se jim tady povedly. Já asi začnu rtěnkou, kterou nosím úplně nejraději a mám takový pocit, že jsem vám ji už ukazovala i v oblíbencích. A to je tedy rtěnka Comfort Matte v odstínu Backtalk. Tohle je naprosto božská barva, která je nude, je teda taková narůžovělá a je to rtěnka, oni píšou Comfort Matte, není to teda rtěnka, která by byla lesklá, ale ani to není taková ta hodně matná rtěnka, jako jsou třeba tekutí rtěnky nebo takový ty suší matní rtěnky, nicméně na rtech vypadá naprosto luxusně a strašně dlouho ty rtěnky držej. Fakt držej, jsou perfektně pigmentovaný, jsem z nich úplně nadšená. Kromě toho ten obal je samozřejmě skvostnej, to Urban Decay umí, je originální a je krásnej. Takže to určitě doporučuji. Tak potom tady mám další odstín, který taky moc ráda nosím a ten tady je taky v odstínu Comfort Matte a to je odstín Criminal, což je tady taková růžová, taky zase nude, tam ta předtím ta Backtalk je taková trošinku jakoby s fialovým podtónem a tady ta Criminal je tady s takovým víc jakoby růžovým podtónem.
Další rtěnku, kterou bych vám chtěla ukázat a kterou taky strašně ráda nosím, protože to jsou takový moje jako nude odstíny, tak to je rtěnka, která se jmenuje Rapture. A ta je teda v krémovém finiši a to je zase studený odstín. Já fakt jako úplně zbožňuju od nich tady ty studený odstíny. A je to rtěnka, která má v sobě jako trochu fialový až. Je nádherná na rtech, fakt nádherná. Myslím si, že studeným typům bude úplně skvěle sedět. A pak tady mám odstín Frenemy ve finiši Cream. Ten jsem ještě neskoušela, ale je to tedy zářivá růžová, která si myslím, že teďko v létě bude taky naprosto skvělá. Takhle když si ji čárnu, tak zase opět krásná pigmentace. A víte, že ta barva je zase jako úplně vám vypálí čočky. Tak potom další barva, kterou tady mám, tak je barva Backdoor, což je tady metalický finish. Je to hnědá rtěnka. Já jsem ji zkoušela a nejsem si úplně jistá, jestli mi tenhle odstín jako sedí. A přijde mi, že ani není tolik pigmentovaná jako ty ostatní, jo. Ale je taková docela hodně perleťová. Což právě já už jako jak mám trošičku vrásky na rtech, tak se mi to moc jako na mě nelíbí. Takže... Tak potom tady mám odstín, který se jmenuje Pandemonium a to je teda ve finiši Megamed. Ten jsem ještě taky neskoušela úplně na rtech a tam je to nějak hrozně blbě odbírat. Je to tedy takováhle tmavá fialová a já jsem z té barvy teda úplně nadšená, ale připadá mi, že by jako malinko, že tak jako malinko flekatí, jo, tak nevím, jestli to bude tak dělat i na rtech, ale na té ruce teda mi to přišlo. Nicméně odstín je nádherný, tedy je to taková studená fialová s docela výrazným podílem modrý. No a potom teda úplně poslední barvičku, kterou tady mám, tak ta se jmenuje Big Bang. A to je zase opět metalický finish. Tahle rtěnka je strašně zvláštní, protože ona obsahuje opravdu hrozně moc takových zlatavě narůžovělejch třpitek, takových jako vyloženě rose gold. A já když jsem to viděla, jsem si říkala, ty brďo, to bude průšvih ty třpitky, to bude hrozný. Ale zajímavý na tom je, že ta rtěnka je docela dobře pigmentovaná, i když máte třpitky, jo, tady ji vidíte. Tak to se mi docela líbí, že teda vymysleli opravdu finish, který je skvěle pigmentovaný a ten odstín je nádherný. Ta růžově zlatá je fakt jako krásná, ale bohužel se musím přiznat, že tahle ta rtěnka na rtech mi dělala neplechu, že když jsem si ji dala, tak jednak na těch rtech se mi to úplně nelíbilo a potom to jako dělalo taky, ty třpitky tak nějak jakoby zalezly do těch rtů a strašně mě dráždily. Což jako jsem potom měla rty, které mě svěděly druhý den, jo. Takže nevím, jestli to bylo z té rtěnky, ale myslím si, že jo, protože kdysi dřív, když jsem používala právě rtěnky se třpitkama, tak jsem měla dost často podrážděný rty. No a potom úplně posledních pár věcí, které vám ukážu, tak ty jsou tedy z novinek značek Maybelline a L'Oreal. A já tady mám novej make-up od L'Oreal, který se jmenuje Cushion Make-up. A je to tady takový ten klasický make-up v té houbičce, jak jste zvyklí už i od jiných značek, zvláště třeba taky od těch asijských značek, který vyrábějí BB creamy. Já teda ho mám tady v odstínu číslo 3, ale co je blbý, takže když jsem sloupla, myslím si, že to teda byla trojka, ale protože jsem sloupla tady tu nálepku, kterou to bylo jako zavřený, aby se do toho nikdo nedostal a potom už ten odstín není nikde teda napsaný, takže myslím, že to je trojka, ale možná, že to časem zapomenu. Takže to vypadá tady vevnitř takhle, dostanete k tomu takovejhle jakoby polštářek, kterým tedy ten make-up nanášíte. Ten make-up se mi líbí, nevysušuje, dělá moc hezký finish a zatím jsem ho teda vyzkoušela asi jenom jednou nebo dvakrát, ale opravdu mi na moji suchou pleť sedne. Takže jestli máte suchou pleť, chcete nějaký takový nižší střední krytí, tak určitě se na něj můžete podívat. Tak potom tady mám tuhletu strašně zajímavou věc, kterou jsem vám taky už ukazovala na Snapchatu a to se jmenuje Maybelline Master Precise Curvy, což je tedy linka, která má takovejhle zvláštní aplikátor ve tvaru takový jakoby šipky nebo šípu až. Je to docela hezky pigmentovaný, je to fakt hodně černý a ta linka je matná, takže to se mi líbí moc. Ale ten aplikátor je na oku docela tvrdý. Přiznám se, že já ty tvrdý aplikátory nemám moc ráda, protože už mám takový jakoby tažnější víčko, tak už je malinko vytahaná. A tím, že ten aplikátor je tvrdý, tak potom to tu kůži táhne a není to už jako úplně ono. Nicméně pigmentace a práce s tím je jinak docela super, i když se mi zdá, že hodně tenký linky s tím neuděláte, protože ten aplikátor je takový poměrně, nechci říct monstrózní, ale jako je docela velký.
Tak, potom tady mám nový kolor tetů, který jsou v odstínu 102 Fantasy. A ty už jsem taky zkoušela. A je to takovej jakoby šedohnědej top odstín se šimerem. Vypadají moc hezky na víčku, ale já se přiznám, že já kolor tetů mám ráda spíš jako bázi podstíny pro zvýraznění stínu, ale nepoužívám je úplně samostatně, protože mě se na víčku slejvají. Já vím, že hodně lidí miluje kolor tetů, protože jim teda držej, ale mě se fakt slejvají do ohybu, takže já z nich úplně tak nadšená nejsem. Z čeho ale nadšená jsem? Tak to je Master Strobing Stick, což je tady rozjasňující tyčinka od právě Maybelline. A toto je odstín 100 Light Iridescent a je to tady rozjasňovač krémový v tyčince. Tenhle rozjasňovač je nádherný, ten odstín je fakt krásný. Já jako krémový rozjasňovač mám docela ráda a vidíte, že to vypadá na té ruce naprosto božsky. Myslím si, že to asi nebude vhodný pro mastnou pleť, protože je to fakt hodně krémový a takový jako masnější ta konzistence, takže si myslím, že na mastnou pleť ne, ale na mojí suchý pleti to vypadá opravdu moc hezky. I když to na té pleti tak jako trošku klouže, jo, takže na to se dejte pozor, že myslím, že fakt masnější i normální pleť to pro ně nebude úplně vhodný, ale možná, že to zkusíte a třeba se vám to líbit bude, kdo ví. No a pak tady mám tady ještě jednu takovouhle tyčinku, na kterou jsem se taky hodně těšila. A to je tady od Maybelline Master Contour by Face Studio. A je to teda tyčinka, která z jedné poloviny má rozjasňující část a z druhé poloviny má takovou hnědou konturovací část. Z Maybelline mi poslali odstín číslo 2 Medium, což jako vůbec nevadí, protože ani ten odstín Medium není zas tak tmavý, jak jsem si myslela, že bude. Ta světlá část mě ale zas až tolik jako netankuje, to mi připadá taková jako zase masnější, nevím, jako přijde mi, že ta světlá část, určitě bych se to nedala jako pod oči na rozjasnění, jo. To jako si myslím, že nebude úplně ono. Ale co se mi líbí, tak je teda ta tmavá část, která má naprosto nádherný studený odstín a fakt se s ní hezky konturuje. Říkala jsem si, že teda to asi není úplně dobrý nápad, že ty barvy se budou hodně smíchávat, jak to budete používat, ale použila jsem to zatím asi dvakrát nebo třikrát a nemůžu říct, že by se mi to nějak slejvalo. Pořád to jako drží to rozdělení a ty hrany, takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Každopádně spíš bych ocenila, kdyby možná tu konturovací tyčinku v tom hnědém odstínu udělali samostatně, protože tohle světlí se mi nelíbí tolik. No a potom tady mám tedy dvě řasenky a já začnu tou horší, která pro mě je naprostý propadák. A to je tedy Colossal Spider Effect Mascara. Já se přiznám, že už když jsem viděla Spider Effect, jsem si říkala, no tak jako jsem na to zvědavá, určitě to zase bude mít dělat nějaký ten efekt pavoučích nožiček logicky. Ale ten kartáček mě velice zaujal na internetu, takže jsem to ráda vyzkoušela. Je velice zvláštní, protože má dole takovou jakoby oblejší část a vyloženě s takovýma hrotama. A nahoře jsou ty hroty úplně jenom malinký. A ta řasenka má ty štětinky docela i hodně daleko od sebe, takže jsem si říkala, že to bude slepovat a bohužel jsem se nemýlila. Myslím si, že je naprosto nemožný tady s tím udělat jako oddělený řasy. Strašně ty řasy obaluje, máte toho na očích hrozně moc. A jestli cílem téhle řasenky je udělat prostě dvě, tři tlustořase na oku, který absolutně neprodlouží, ale jenom prostě šíleně obalají tou hmotou, tak to je určitě efekt, který to opravdu dělá. Takže jestli to slibuje tohle, tak potom to jako dodrželo slovo, ta řasenka, nebo dodržela slovo. Ale jinak jako pro mě naprostá tragédie, vypadá to strašně s tím ty řasy, takže určitě nedoporučuju. No a potom tady mám ještě Mega Volume Hippie Maskaru, kterou jste viděli tedy už v blogerce a drogerce. Já jsem psala, nebo říkala jsem, že teda by mě zajímalo jí vyzkoušet. A já jsem ji tedy teďko konečně zkusila několikrát a tohle je řasenka, která má klasický kartáček, prostě štětinovej, úplně jaký znáte. Docela hodně mi svým tvarem připomíná od Urban Decay Perversion maskaru, kterou já mám docela ráda. A musím říct, že tahle řasenka nesklamala. Perfektní konzistence, krásně zahustí, prodlouží, vypadá na řasách super, neobtiskává se, takže Mega Volume Hippie maskara skutečně dodává objem a je perfektní. No a potom poslední tři věci, které já tady mám, tak jsou tyhle ty L'Oreal Sexy Balm. A já tady mám odstín 111, který píšou, že je sheer. A ten se jmenuje Go Pretty or Go Home. A to je taková jakoby nafialovělá barvička, která by měla být tedy průhledná a opravdu průhledná je. Moc barvy na rty nenanesete, takže to bude spíš tak jenom jako na přetření během dne. Potom tady mám odstín 204, který je z té řady Bold a ten se jmenuje Never Stop.
A to je tady taková hodně zářivá barva korálová, ale ta je nádherná. Já jsem je ještě vůbec neskoušela, jo, takže pro mě to je taky jako první dojem. Ta je nádherná, krémová a docela hezky pigmentovaná. A potom tady mám řadu Bold 203 Yala Yolo a to je tady červená barva, která taky vypadá moc hezky a pigmentovaně, takže na ty se moc těším. No tak jo, tak to by bylo pro dnešek teda úplně všechno. Vidíte, že to je úplně mega dneska velká opět nálož kosmetiky. Doufám, že jste si vybrali něco, na co byste se třeba mohli podívat, co vás zaujalo a co třeba si pořídíte. Jestli něco z toho máte, tak mi určitě napište dolů, jak jste s tím spokojený. Já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Mějte krásný den a ahoj!